Pražská čtvrť Vršovice byla samostatným městem pouhých 20 let. Od roku 1902 do roku 1922. Je to však velmi pozoruhodné území, do kterého, jak víte, milí přátelé, se často vracíme. Částky Vršovic, přibližně mezi ulicemi Kodaňská a Ruská, se také někdy říká falešné vinohrady. Promiňte, Vršovice to samozřejmě jsou. A to proto, že tu v malebné symbioze nacházíme budovy postavené ve stylech moderního 20. století, ale i krásné budovy neobarokní či neorenesanční. Pokud hovořím o budovách neorenesančních, ta největší, respektive celý komplex, se nachází mezi ulicemi 28. pruku a na Míčankách. Koncem 16. století tu býval dvůr obklopený vinicemi, který vlastnila Dorota Míčanová, proto se to území takto jmenuje. Později bylo území rozděleno na Velkou a Malou Míčanku. A koncem 19. století tu byla postavena kasárna. Vojáci tehdy mohli cvičit nejen na dvoře, ale i v okolí, které tehdy bylo prakticky nezastavěné. V kasárnách Jana Roháče z Dubé byl za první světové války 73. pěší pluk a po ní zde byl slavný 28. pěší pluk, proto také ulice 28. pluku. Tento pluk byl velmi starý, byl založen už koncem 17. století a protože ho tvořili hlavně mládenci z Prahy, říkalo se mu také pražské děti. Později dostal čestné označení pluk Tyrše a Hügnera. Za války kasárna samozřejmě zabrali Němci. 4. května 1945 sem byli přivezeni zajatci z koncentračních táborů, což vyvolalo takovou nevoli obyvatelstva, že se dokonce někdy uvádí, že výstřel, který tu potom padl, byl vlastně jakousi předehrou pražského povstání, které oficiálně vedeme až od 5. května. Po válce se sem vrátil ten slavný 28. pěší pluk, ale v roce 1955 byl převelen mimo Prahu, pak tu sídlila technická kontrola motorových vozidel, vydávaly se tu občanské a řidičské průkazy, byla tu nemocnice ministerstva vnitra a dokonce i protialkoholní záchytná stanice. Mezi lety 2003 a 2006 byly ty tři krásné novorenesanční budovy zrekonstruovány, byla k nim přistavěna další a celý komplex čtyř budov se stal posléze největším justičním areálem v České republice.